Nazdar lidi, zdraví vás Polárkáč u čtvrtého dílu našeho Java GUI tutoriálu a jak jsem slíbil, dneska si teda řekneme něco o tom border layoutu. Bude to jenom ve stručnosti, není to nic těžkého, není to nic převratného, takže já jsem si to tady připravil. Jenom podotýkám, že teda ten set layout musíte mít předtím, než budete přidávat nějaký ty prvky, takže já jsem si to přesunul vlastně před to. To je tady vidět, tenhle ten řádek, ta 18. A pak už jednoduše přidáváte ty prvky. V našem případě teda to jsou ty tlačítka. Když to nastavíme na ten border layout, tak se tam předává ještě jeden parametr a to je umístění. To už je vidět tady, že se tam teda předává třeba ten border layout center, border layout north, east, west a south. South. Nějak tak, to je jedno. Co to znamená? Hnedka si to ukážem. Spustíme to. Tak. Jak je vidět, tlačítko 1 je nastavený na center, to znamená, je to tohle největší tlačítko. Tlačítko 2 je nastavený na severní, je to tohle tlačítko, takže de facto nám to značí jakoby ty světové strany a to umístění jejich, takže je to docela logický, není sem třeba nad tím nějakým způsobem výrazně dumat. Takže takhle vypadá ten border layout. Opět tam nejde nastavit víc, to znamená, kdybych já tady nastavil, tohle zavřu teda, tady odkomentuju tu sedmičku a respektive sedmička a osmička by teď měla být na stejném místě. Já to spustím a jak vidíte, je tam jenom osmička. Ta sedmička je zase za tou sedmičkou, takže není vidět. Jo, zase může tam být jeden ten prvek, s tím teda, že vy tam můžete samozřejmě udělat si ten pane, nebo ten panel, můžete tomu nastavit nějakou velikost a můžete tam přidávat víc tlačítek, protože tomu nastavíte třeba zase jiný layout a tak dále a tak dále. Jo, meze se nekladou samozřejmě, dá se to pak takhle různě využívat, nakombinovávat, jo a tak dále a tak dále. U toho panelu se to používá zase stejně, to znamená, uděláte si ten panel, třeba jak jsme měli tu P1 a prostě nadáte set layout a můžete zase new, border layout, flow layout, null a všechny možné layouty, co existují. Můžete si vlastní layout dokonce i vytvořit. Zase všechno je to v dokumentaci, já myslím, že není třeba to moc rozebírat nebo úplně dopodrobna, protože to bychom tady strávili vážně hrozně dlouhou dobu a na ty naše základy, co pak nakonec si budeme vytvářet. A pro příklad, až budeme třeba vytvářet tu jednoduchou hru v Javě, tak ani nevyužijeme. Takže ten, kdo by fakt potřeboval něco víc, najde to vždycky v té dokumentaci. Nevím, co k tomu ještě víc říct, no. Prostě chci vám hlavně přiblížit, jak prostě se s tím swingem tak nějak zhruba pracuje, jak je strukturovaný de facto a tak dále. Jak už jsem říkal teda v předchozím tutoriálu. Já myslím, že by to teda pro tenhle díl mohlo být všechno. Případně, když už jsem teda tady nakous ten panel, tak ať trošku natáhneme ten díl, ať to není jenom to, tak si tady vytvoříme teda nějaký a ukážeme si, jak se to tam dělá. Takže zase naimportujeme a řekněme, že teda tyhle dva prvky tam budeme chtít přidat. To znamená P1 add komponent a bude to jinak, co to tady blbnu. Lepší vůbec to tady přepsat na P1, P1. A teď ten panel ještě přidáme do toho okna. Pardon. P1 a border layout south. Tak, tady samozřejmě to z toho můžeme smazat. Tak, a ještě tomu panelu samozřejmě musíme nastavit ten layout. To znamená P1 set layout a dáme tomu
flow layout, tak aby jsme to měli vedle sebe, ty tlačítka, a vycentrovaný. Zase naimportujeme, zkontrolujeme na chyby, chyby nevidíme, spustíme, tak, a tady to vidíte. Jo, takže takhle se to dá krásně nakombinovat a máte to přesně ve středu, tak jak jsme potřebovali. Tady ostatní tlačítka a tak dále a tak dále. Takže takhle se dá použít třeba ten panel na to různé pozicování těch prvků, těch tlačítek a textů a různých dalších blbin. V příštím díle si teda ukážeme, jak tam dát nějaký ten text. Dokonce si tam ukážeme i nějaký ty barvičky, jak se tomu dají dát. Budete tam muset teda umět trošku HTML, protože ono to tam trošku je zkombinovaný s tím, ale zase není to nic složitýho, já myslím, že to pochopíte hnedka. Takže jo, pro tenhle díl to bude všechno, já se s váma loučím, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud nemáte odběr, dejte odběr a těším se na vás u dalšího dílu, ahoj.